Co když ty potíže nesouvisejí s tou náhodou? Jakože by to bylo ještě něco jiného? To by byla blbá náhoda, ne? Tak ty rozšíření zornice, to je hodně divný. Co jsi měla k snídaní? Rohlík s máslem a marmeládou a čaj. Normální snídaní. Málka. Paní doktorko, co je Františce? Srazilo jí kolo, ale podle všeho to nebyl prudký náraz. Nic vážného, běžná komoce.